Již 14. ročník benefičního plesu se konal 1. březnovou sobotu v kulturním domě v Hodoníně. Spolek Benatura se věnuje integrování osob s mentálním postižením se zařízení Zelený dům pohody a dětí z dětského domova mezi občany města Hodonína napříč věkovým spektrem všech sociálních skupin do různých sportovních, kulturních a všeobecně společenských akcí. Příkladem je i hojně navštěvovaný benefiční ples. My se nacházíme v kulturním domě v Hodoníně. Co se tady děje? Tak, tady se děje 14. benefiční ples a musím říct, že s velkou obětavostí všech členů, kteří do toho vložili celou duši, entuziasmus a nadšení a za 3 týdny jsme dokázali zorganizovat tohle, když to bylo plánováno, nikdy jsme nevěděli, co nás může překvapit v rámci vládních opatření. Kdo tedy organizuje celý tento benefiční ples? Tak, je to spolek Benatura, to je zapsaný spolek, ale samozřejmě je s námi v spolupráci i pan ředitel a jeho zařízení Zeleného domu pohody, pan Petr Srnec, pak se na tom podílí i pan Vlastimil Kluďák, což je ředitel dětského domova. Takže je to taková společná práce pro společný cíl, aby jsme odměny, které tady si můžou klienti i zakoupit, účastníci plesu, potom rozdělili v tom výtěžku, který budeme dávat o půlnoci těmto dvou institucím. Program je vždycky obohacen cymbálovou muzikou, taneční kapelou, máme tady DJ Milana až z Teplic, bude tady i David Mattioli, což vidíme, že bude asi velké show, no a pak jsou tady vždycky i vystoupení Zeleného domu pohody, Majoretek a máme ještě připravené různé překvapení. Vy jste zmínila tu organizaci, jak těžké bylo sehnat tombolu? Co se týče sponzorských darů, tak každoročně oslovujeme už ověřené firmy v Hodonině a pak bych ráda poděkovala, že se tento rok vůbec tomu nebránili, i přesto, že je taková těžká doba, co se týče i toho covidu, jak byl, a že neustále přicházejí ty peníze z těchto firm, takže za to jim moc krát děkujeme. A jak vás podporuje město Hodonín? Město Hodonín vždycky je spoluúčasten, to znamená, je tady i pan starosta, přispívají nám také do tomboly a tím, že jsou nakloněni naše činnosti, bylo i to, že se náš zapsaný spolek stál vyhlášený a oceněn dobrovolníkem roku 2021. Spolek Benatura v Hodoníně pořádá spousty různých akcí, například Den dětí, a také se částečně zapojuje při organizace Dne země. Ples je ale jejich hlavní kulturní akce. Co je na programu? No tak Petr Bende, ten teď hraje, David Mattioli, samozřejmě budou se předávat finanční obnosy. Co vás táhlo na Jižní Moravu? Jste Pražák přece jenom? Nejsem, já jsem Plzeňák původem. Jsem Plzeňák, v Praze teda trávím hodně času, ale teď tak 50/50 trávím čas na Jižní Moravě, v Mikulově, kde mám domov nový a taky penzion, takže se tam setkávám s lidmi a je to super. Takže se vám líbí na Jižní Moravě a potenciálně v Hodoníně? Čím dál tím víc. Ještě někdy vrátíte do Hodonína, třeba na moderování plesu? Velice rád, já se sem vracím vždycky rád. My jsme tady dělali třeba na náměstí takovou tu akci Zažijte to znovu ke 100 letům Československé republiky, kde jsem taky účinkoval v obecné škole. Takže Hodonín je mě nějak pořád jako potkává, jsem rád. No. Tak shodou okolností je to město, které je spojené s tatíčkem Masarykem, tak jako proč bych se tady neměl vyskytovat i já. Program byl opravdu pestrý. Cymbálová muzika Danaj bavila návštěvníky ve foaje. Kapela Gradace bavila hosty v hlavním sále. Pauzy mezi tanečními bloky vyplnila různá vystoupení. Ať už Jumping Duhovka nebo taneční klub Black and White. Hlavní třešínkou na pomyslném dortu byl hodinový koncert Petra Bendeho s jeho kapelou Petr Bende Band. Ten rozproudil celý sál. Ples Benatura, pokolikáte jste tady v Hodoníně? Jste mě trošku překvapila, ale minimálně 10krát jsem to byl.
Takže jsem taková jako, nechci říkat už inventář, ale jsme tu fakt po několikáté a vždycky je to úžasná atmosféra. Dneska to ten závěr, strašně se vždycky těším na moje kamarády ze Zeleného domu Pohody, protože ta energie, kterou mi předávají už více než 17 roků, tak to je neskutečné. Děkuji za pozvání. Dnes jste přijel s jakou sestavou? Moje kapela Petr Bende Band, která už se mnou hraje více než vlastně od roku 2003. Jak jste si užil ten koncert? Představte si ten pocit, když stojíte na pódiu po více než 3 měsících, tak vlastně máte pocit z začátku, což jsem měl já, že já jsem nevěděl, jestli to zvládnem, jestli se mi to zdá, nebo jestli je to jako realita. Nesplněný sen, jsem rád, že to proběhlo. A počítáte s tím, že vás zase znovu pozvou? No tak já myslím, že to určitě nejsme naposled. Benatura je taková moje srdcová záležitost. Možná vymyslíme třeba nějakou jinou sestavu, že jsme vždycky jako to obměňovali a těším se. Horodínsko, vůbec Jižní Morava, Řeclavsko, to jsou moje kraje tady.